Dobrý den, dnes je středa 15. července a s níž v pořadí 14. hermanoměstecké zprávy roku 2020. Jsme rádi, že se díváte. První reportáž bude z autokempu Konopáč, kde náš kolega Jan Holub spolu s panem vedoucím Bohuslavem Starým zjišťoval, jaká je kvalita vody a obsazenost kempu v prvních letních týdnech. Dobrý den, pane Starý. My jsme spolu mluvili před začátkem sezóny, teď už je sezóna v plném proudu. A já bych rád věděl, jak to tady funguje, jak jste si porodili se záplavami a jak to tady vůbec běží teď. No tak záplavy to byla další taková rána do letošní sezóny, protože nejdřív bylo to zavření a teď teda byla ta záplava, ale měli jsme trochu i štěstí, že sice ty vody tady bylo hodně, ale byla poměrně čistá, takže se nám podařilo odstranit všechny ty resty, které s sebou přinesla, znova vodu dopustit a vzorky, které odebrala hygiena, i který odebrala ta agentura, která pro nás tyhle ty věci dělá, tak zjistili, že jsou prostě bez závad a spustili nám plně sezónu teda koupací, takže to nevadí a sezóna může frčet tak, jak jsme ji plánovali. No, trochu nám teď malinko zazlobilo počasí zas, že jo, protože byli jsme zvyklí na to, že bylo hezky, teď zas se nám to střídá, že chvíli svítí sluníčko, chvíli do toho prší, no, ale to patří k létu a ty lidi se tady snad teda nějakým způsobem najdou. Takže volná kapacita ještě je? Volná kapacita ještě je, naplněný teda úplně nejsme, ale to si myslím, že není nikde, protože poslední dobou zjišťuju, že ty lidi jsou hodně opatrný. No, všechno zlí k něčemu dobrý, já vidím, že to je všechno krásně zelený, voda je krásně čistá, takže jako příroda, krásný kout, to určitě je. Jako. No to je naše devíza. Jediné, co tady můžeme nabídnout proti těm ostatním, je to, že tady máme zatím nepoškozenou přírodu a že tady je hodně ty zeleně kolem dokola a to teda hlavně vítají ty rodiny s dětma, protože z toho města přeci jen je to přechod do takového jiného prostředí. My děkujeme za rozhovor, budeme držet palce, slyšíte všichni, přijďte na Konopáč, je to tady krásný a budeme se těšit. Ano, všechny sem zvem. Naschledanou. V tradičním radničním okénku pan starosta Josef Kozel poskytuje informace o výstavbě kruhového objezdu v Novém Dvoře a také padla otázka, zda se bude konat hermanoměstecká pouť. Pane starosto, ředitelství silnic a dálnic podepsalo smlouvu se stavební firmou na zhotovení tady kruhového objezdu na křižovatce v Novém Dvoře. Měl jste možnost do smlouvy nahlédnout a konkrétně víte třeba, kdyby stavba měla započít a nebo kdyby měla být dokončena? Tak určitě správně říkáte, že ředitelství silnic a dálnic je tím investorem, nikoli v město, jak neustále padají u nás dotazy. Ale nicméně spolupráce ŘSD a města byla po dobu posledních 5 let velice intenzivní. Takže nejenom samotná smlouva, ale vůbec i podoba té křižovatky a potřeby té křižovatky byly s námi konzultovány. Byla vypracována i bezpečnostní studie, tak aby ta křižovatka nebyla i kontraproduktivní, to znamená, aby co nejméně ublížila městu jako takovému, aby naopak nespomalovala až moc provoz. Ale nicméně výstavba by měla začít ještě v červenci tohoto roku. Řeší se teď poslední detaily dopravních omezení a veškerých vlastně nastavení tak, aby ta křižovatka byla maximálně průjezdná. Počítat však musíme s tím, že stavba bude probíhat za plného provozu. Nebudou nastaveny žádné oficiální objízdné trasy. Bude korigována pomocí semaforu, a to ze všech 4 směrů. Samozřejmě ten směr, který jde ven z města, tak bude mít absolutní prioritu, aby se nám neucpávalo náměstí a přilehlé v podstatě okolí té křižovatky. Ale musíme počítat s tím, že to nějaký zásah do motorismu zanese. A co se týká termínu té stavby, tak podle smluvní dokumentace má být dokončena do 80 dnů. Což když si pečlivě spočítáte, tak se dostáváme někde na konec října, začátek listopadu, kdyby ta křižovatka měla být dokončena. Tak, děkuji vám a ještě se zeptám, obrátím trochu list. Bude hermanoměstecká pouť, protože už je jasné, že třeba Chrudimská je zrušená. My děláme všechno pro to, aby hermanoměstecká pouť normálně proběhla a byla. Všechny nastavení, všechny potřebné přípravy započaly, jak kdyby ten kalendářní rok byl zcela normální, nikoli postižený tou neslavnou nemocí.
Nicméně neumím teď ještě v červenci 100% říci, že pouť opravdu bude, protože sami asi vnímáte, jak se vyvíjí koronavirová situace na území České republiky. A může se nám stát, že nám do toho přijde nějaké omezení ze strany vlády či ministerstva. Nicméně děláme vše pro to, aby pouť proběhla, protože považujeme za standardní životní v podstatě událost ve městě a chceme, aby taky proběhla. No a kdyby teda mohl být jasný termín, jo nebo ne? 3. srpna máme jednání rady města, kde jsme s kolegy radními domluveni, že tu situaci vyhodnotíme a probereme, a pokud by byl sebemenší náznak na zrušení pouti, tak 3. srpna bychom rozhodli. Já doufám, že k tomu nepřistoupíme. Děkuji za rozhovor. Já také děkuji. Hezké léto všem. V pátek 10. července se uskutečnila vernisáž heřmanoměstecké fotografky Alžběty Kopecké. Pro velkou účast zahájení proběhlo na prostranství před galerií židovského dvojdomku a průvodní slovo obstarala kurátorka výstavy paní Martina Vítková, hudební doprovod svým zpěvem Alena Tučková s akordeonistou Martinem Kudrnou, no a reportáž připravil náš kolega Dušan Malinský. Martino, jak se vám líbí fotografie Alžběty Kopecké a vůbec, co se vám na nich líbí nejvíce? Tak když se řekne fotografie, většina lidí si představí nějakou reportáž z války nebo z hladomoru nebo z nějakých nehod, ale když se podíváme na fotografie Alžběty Kopecké, tak je vidět, že to je fotografie štěstí. Že ona zachycuje to, co je krásný na člověku, že ona ho chválí za to, jaký je, jak se chová k přírodě, ke zvířatům, běhají tady psy, vypadá to, že muži mají rádi ženy a ženy mají rádi muže, kočky tady všelijak probíhají, děti si hrají, prostě to je archív radosti. Takže myslím, že heřmanoměstecký můžou být pyšní na to, jakou tady mají fotografku, která zachycuje i to, jak se žije v Heřmanově městě a že je tady krásný. Alžběto, je to tvoje čtvrtá výstava fotografií už tady v Heřmanově městci a zájem dnes byl na vernisáži obrovský, tak jaké z toho máš pocity? Jsem v šoku a jsem hrozně potěšená a jsem dojatá a je to skvělý. Tak nám ještě řekni, dokdy výstava potrvá. Výstavu si můžete prohlédnout do 9. srpna. Do 9. srpna. Ten samý den ve večerních hodinách měla svou premiéru v letním kině Konopáč pohádka Jana Drdy Hrátky s čertem. Pár hodin před začátkem představení byl naším hostem u mikrofonu principál souboru divadla Zemlejna pan Jiří Benda. Pane Bendo, divadlo Zemlejna zavítalo do Heřmanova městce, potažmo sem na Konopáč již po třetí za sebou. Dá se říci, že je to vaše oblíbená destinace? Dobrý večer, tak ano, dá se to říci, protože my jsme tu už třetím rokem, děláme tu třetí hru. Jinak divadlo Zemlejna má tradici zhruba 12-13 let, kde jsme byli na jiný destinaci, a od roku 2018 vlastně jsme se domluvili tady v autokempu Konopáč s panem Starým a na tom, že budeme provozovat divadlo tady ve zdejším letním kině. A teď tady budeme uvádět už třetí hru Hrátky s čertem a těšíme se na další roky a doufáme, že to tady bude mít dlouhou tradici a že bude chodit čím dál tím víc diváků. Dobrý oči, brouku. Drdová pohádka Hrátky s čertem je opravdu klenot, co se týče televizního zpracování. Tak, když se zeptám sportovní terminologii, je váš soubor dobře připraven, je forma vyladěna na večerní premiéru? Tak to uvidíme až po premiéře, to nikdy nelze říct takhle dopředu, ale jinak náš soubor funguje tak, že my vlastně zkoušíme týden, my tady týden bydlíme v chatkách, v autokempinku a každý den zkoušíme. Máte na to opravdu málo času, takže jako
vlastně dá se říct, že po té premiéře, nebo my tady máme dvě premiéry, takže po těch dvou premiérách ta hra už jako konečně si sedne. Takže je to vlastně taková veřejná generálka. Dobře, takže já vám děkuji za rozhovor a přeju vám souboru, ať si divadlo pořádně užijete a ať samozřejmě pobavíte diváky taky. Děkuju a doufám, že bude chodit čím dál tím víc lidí. Diváků přišlo opravdu hodně a i přes asi 20-minutovou vynucenou pauzu zaviněnou vydatnou přeháňkou soubor představení statečně dohrál. Tleskali nadšení diváci, ale tleskali i herci divákům za to, že i v nepříznivém počasí pohádku slédli až do konce. Otče školastiku, nebudeš kazit radost tak příjemného setkání. V sobotu 11. července za stálého a vydatného deště proběhl na hřišti v Bažantnici 14. ročník H-Cupu, tedy turnaje v Malé Kopané o pohár starosty města. Petře, zaplať pámbu, vám přestalo pršet, jinak to vypadalo ale beznadějně. No jo, ale prostě celý turnaj pršelo až teď, no, takže ty hřiště jsou v takovém stavu, jakém jsou. To byl bahňák prostě, opět nám počasí nepřálo. No. Něco k organizaci turnaje, kolik se letos zúčastnilo mužstev? Z původních 27 přijeli teda 24, no a ty to dohráli, pak teda odstoupili akorát ty hokejky, Pardubice, asi kvůli zraněním, nebo tak na tomhle terénu, prostě to bylo jako od zdraví hrát, no. Systém jsou teda 4 skupiny a potom playoff. Ano, 4 skupiny, zůstane vlastně 16 mančaftů, že jo, a pak víceméně vyřazovacím způsobem se jde až do finále, no. Třeba takhle jsme to měli hrát. Co je hlavní cena pro vítěze? Hlavní cena je velký sud, pohár od pana starosti z Hrmelního městce, no a peněžitá poukázka od sponzora Otěsy Kápičky a Litro Cup. Dobře, Peťo, já ti děkuji za rozhovor a přeju, ať vám už počasí vydrží, ať to dohrajete bez deště. Já doufám. A snad příští rok vyjdou ty akce líp, no na to počasí, no, uvidíme. Domácí borci reprezentující hospodu Háčko nakonec po penaltovém rozstřelu obsadili 4. místo a celkové vítězství z bláta vydolovali vlci z Přelouče, kteří ve finále porazili FTF Pardubice 3-1. Gratulujeme. Počkej, vole, a na závěr ještě malé připomenutí nedávných povodní a poděkování jezbořickým hasičům v podobě vystoupení kapely Green Onion na jezbořické plovárně. Červnové záplavy zaskočily nejednoho z nás. Na Heřmanoměstecku se rychlá voda týkala několika obcí a díky včasnému zásahu hasičů i vzájemné lidské pomoci se naštěstí nikomu nic vážného nestalo. Právě hasičům i svým sousedům netradičně poděkovali v Jezbořicích. Na místním koupališti vystoupila pardubická kapela Green Onion. Hity jako Dream On, Hit the Road Jack i I Put a Spin on You, těmi poděkovala kapela Green Onion dobrovolným hasičům z Jezbořic, Čepí, Duban, Třebosic, Klešic, Jesenčan i Heřmanova Městce. Koncert kapely Green Onion v Jezbořicích bylo veselé, živé, ale i důstojné poděkování hasičům za jejich účinnou a rychlou pomoc. Takže ještě jednou pro všechny hasiče, velký potlesk, prosím. Z dnešních zpráv je to vše. Moc děkujeme, že nás sledujete a na další díl se můžete těšit o týden později, čili 5. srpna s mým kolegou Jonášem Abrahamem. Přejeme vám hezké prázdniny.